květnu loňského roku byla ve městě v těsné blízkosti jednoho ze supermarketů umístěna nádoba na použitý olej z domácností. Vzhledem k zájmu ze strany občanů byly zakoupeny a rozmístěny v katastru města další tři červené nádoby na olej. Zvoleny pro ně byly tři dobře dostupná stanoviště. Propojka mezi severní ulicí a obchodním domem, v Hornické ulici u nádob na textil a další u parkoviště naproti veterinární klinice v ulici u nemocnice. Vkládat je zde možné použitý olej v uzavřených petlahvích. Svoz probíhá dle potřeby při naplnění.